Já se jmenuji Pavla Horáková a tohle je moje knížka Teorie podivnosti, která vyšla na podzim loňského roku. Vypráví ji její hlavní hrdinka Ada Sabová, což je mladá humanitní vědkyně, která pracuje ve fiktivním ústavu mezioborových studií člověka a zabývá se výzkumy podivných jevů mezi lidmi. A jak tak chodí světem, tak všelijaké podivné jevy potkává i na ulicích a nedá jí to a přemýšlí o tom. Ta knížka je plná nelaskavého humoru, jsou tam i slzotvorné momenty, je tam velká láska, je tam pátrání, život, smrt, nebe, peklo, ráj.